Džau, kde ty při prvním takovém, dá se říct, dělání si legrace s překladačem. Můžeme si pustit to, co jsme s tím tady vymysleli. Nazdárek. Ty česky. Vdala jsem s EZA mandarinku jedno s MAM 3D sexy i staticky je. Je druhé byla mi klíč. Mám napad? Tohle si ho kopírujem. Je to takhle. Vdala jsem se za mandarinku, mám 3 děti a jedno z těch je sexy lady. Druhé byla mi kýbla a třetí je lakala makacon los terrorista sta ta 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 and dot harlem schake eris schake con los terroristas eschake čárka eri. Schake eris schake a jsi mi u banánu banán. No dobře, já vám toto vám dám do popisku videa, ale čau.